Když se řekne fašaňk neboli masopust, mnozí lidé si v první řadě představí mísu koblih nebo božích milostí. Fašaňk ale není jen o sladkých dobrotách, je to především období tanečních zábav, zabíjaček a veselení. A právě takové veselení spojené s tancem a soutěžemi připravili na 2. únorovou neděli tvrdoničtí. Dětský národopisný soubor Poměnka pozval do tamního dělnického domu dalších 9 souborů ze širokého okolí, aby společně ten nadcházející masopust oslavili. My máme dneska fašankovou muziku, pořádají dětský národopisný soubor Poměnka. A je to, tak jsem to trošku počítala, asi 15. ročník, co teda po sobě jsme se ujali toho pořádání této zábavy. A pořádáte ho vždycky tady v dělnickém domě? Ano, pořádáme to tady na tom dělnickém domě. Zatím jsme se sem vždycky vešli, když poslední 2 roky už je to tak na hraně, tak uvidíme, ale zase tady zázemí, líbí se nám to tady. Hned v úvodu děti nastoupily na parket a předvedly kroje z nejrůznějších oblastí. Letos máme 10 souborů, domácí Poměnku plus 9 souborů, které teda přijali naše pozvání. Některé jezdí pravidelně, jako Dunajek, Břeclavánek. A některé jsou tady poprvé, letos třeba Štěpnička je tady poprvé, nebo Hrozének je tady poprvé, takže pěkně se nám to tak schází. A oslovujete je sami, nebo se ozývají oni? Děláme to tak, jak když se pořádají třeba ty dětské krojové plesy, rozešlu pozvánky na všechny tady soubory v okolí a kdo má zájem a chtěl by přijet a ví, že tady bude zábava, tak už s těmi vedoucími se potom domlouváme dál. Po slavnostním nástupu v pochodovém rytmu děti zatančily fašankové tance, které měla většina z nich perfektně secvičené. Odpoledne malým tanečníkům zpestřili také soutěže, jako balónkové nebo smetákové solo. Dneska jsme zahájili odpoledne společným nástupem všech souborů, zatancovali jsme sérii fašánkových tanců, protože ty byly ve tradicích zapsané, tak udržujeme jejich tradici. Teď právě probíhá fašánkové solo, to taky musí být. Máme tady připravené nějaké krátké vystoupení od souboru Štěpnička, ty tady taky ještě nebyly, udělají nám tady tanec po čable. Budeme tancovat balónkové solo, které je u dětí velice oblíbené, tradiční fašankové smetákové solo, seznamovací mazurku, no uvidíme, na co na všechno přijde čas. Já jsem viděla v programu nějaké soutěže, tak o jaké soutěže se jedná? No třeba úplně to první balónkové solo, to je velice oblíbené, děláme ho každý rok, je to takové, to známe, jak si jeden partner taneční uváže na botu balónek a ty všichni ostatní se snaží ten balónek mu nějakým způsobem zlikvidovat a kdo zůstává poslední, tak ten vyhraje. Potom děláme třeba zmetákové solo a tam ten, který chlapec zůstane poslední se zmetákem, když solo končí, tak dostane odměnu. Snažíme se, aby těch odměn bylo co nejvíc. Odměnu si vysoutěžili také Anička s Anetkou, kterým se podařilo uchránit svůj balónek zuby nechty a naopak rošlapat ten patřící soupeřům. Jak se vám bojovalo dneska? No dobře, ale fajn, moc hezké. A jak se vám podařilo balónek uchránit? No, že jsme ho chránili tady uprostřed nohama. Jsme vždycky, jak kdyby já jsem uhýbala nohou co nejrychlejc. A jak jste zlikvidovali ten jejich? Tak tady to, že jsme takhle dupali prostě co nejvíc. A jak jste spokojené s výhrou? Moc hezké. A rozdělíte se? Jo. Jedním ze souborů, který na fašank do Tvrdonic přijeli letos poprvé, byla kromě jiných i Štěpnička, která po fašankovém sole zatančila pásmo dalších fašankových tanců. Odkud jste přijeli do Tvrdonic? Dobrý den, my jsme přijeli z Veselí nad Moravou, jsme dětský folklorní soubor Štěpnička. A jaký jste přivezli program? My jsme si připravili dívčí pásmo písní z Veselska, Maměnka mě říká, a chlapecké hry po čable se strání, typický fašankový tanec. A už jste nějak slavili ten fašaň? My jsme u nás ve Veselí měli včera veliký fašankářský průvod a program na náměstí, takže u nás už je fašank oslavený. A proč jste se rozhodli zrovna sem přijet? My jsme dostali pozvání na jiné vystoupení, ale kryje se nám to s tím naším u nás, takže jsme se domluvili na jiné variantě a přijali jsme pozvání k vám na fašank, protože v létě nemůžeme. Takže z toho v podstatě může vzniknout nová tradice. Určitě, samozřejmě, moc to tady máte hezké. V průběhu zábavy mohli rodiče svým ratolestem koupit tobálky s tombolou, která byla letos více než bohatá. V té hlavní nechybilo dokonce ani jízdní kolo. Máme připravené obálky, ve kterých jsou 3 lístky. Jeden z nich je vždycky výherní, aby
aby každé dítě nějakou cenu si odneslo z tomboly. A potom tam máme ještě dva lístečky, které jsou slosovací a ty postupují do hlavní velké tomboly. Máme tady přes 20 cen, myslím si, že i dost hodnotných, takže určitě bude o co hrát. A jak se vám dařilo oslovovat ty dárce, ty partnery vaše? My už máme takové naše pravidelné sponzory, kteří nám přispívají a vždycky to hlavně záleží na rodičích, čím bych tím chtěla strašně moc poděkovat, protože máme tady teď partiu takových strašně ochotných mamínek a babiček, které pomáhají, obešly své známé, sami přinesli nějaké dárky do tombory. Prostě postarali se a obešli jsme tady organizace, spolky, samozřejmě přispěla obec a myslím si, že už je to tady tak známé, že se nám podařilo prostě tu tombolu se skládat. Máme přes 300 cen. Dětská fašanková zábava se ve Tvrdonicích koná už druhé desetiletí. Někdy ji krojovaná chasa protáhne až do večera. Tady tradice nebývala moc průvodu. Už moje rodiče, tatínek byl 30, maminka 40, už ti říkali, že moc ty průvody na to se tady nedrželo. Tady se opravdu držela ta fašanková muzika. Bývala až v úterý. Teď se nám to všechno přesunulo samozřejmě na víkendy, takže my jsme navázali na tu tradici těch fašankových zábav. Když je nějaká trošku chasa ve Tvrdonicích větší, tak večer pokračuje v té zábavě chasa, když ne, máme odpolední zábavu pro děti. Ačkoliv fašank teprve začal, děti vzpomínky už mají plné kalendáře na měsíce dopředu. Máme už plný kalendář, řekla bych, že do konce června začínáme, teď budeme nacvičovat velikonoční pásma, protože se nám blíží jaro, bude tady probíhat oslava MDŽ, chystáme vynášení smrtky, vymysleli jsme letos, že bude takový mini jarmarčík ve Tvrdonicích, takže tam si chystáme nějaký stánek, ukázky pletení žil, nějaké tvoření a podobně. Potom máme nějaké nabídky na ty další velikonoční vystoupení, nabídky tady po okolí a už, aby jsme se začali připravovat na slavnosti.